Prosím pozor, vlak přijíždí na kolej číslo 5. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Rychlík číslo 1207, linky R22, dopravce Arriva do stanice Mladá Boleslav hlavní nádraží, Nymburk hlavní nádraží, Poděbrady a Kolín s odjezdem ve 13 hodin 8 minut. Přijede na kolej číslo 5. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Prosím pozor, vlak přijíždí na kolej číslo 5. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Prosím pozor, vlak přijíždí na kolej číslo 5. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti.